Dneska jsme porazili Liberec 3-0 a jako první bude zápas hodnotit Anica, neboli Anička Přibylová. Aničko, dneska si zasáhla do hry, jak se ti hrálo? No, hrálo se mi velice dobře, protože vím, že do hry můžu zasáhnout jenom pomocí servisu. A nejen pomocí servisu samozřejmě. Převážně pomocí servisu. A když jsem dost nervózní, tak jsem ráda, že jsem to překonala a že jsem podávala kromě jednoho špatného servisu celkem kvalitní. A jsem ráda, že mi naše nahrávačka Soňa Nováková a i nahrála mi. Tak, ahoj Šárinko, ahoj Posilo Gábinko. Ahoj. Ahoj. Já se ti zeptám trošku netradičně. Začínala jsi na postu libera a přešla jsi na smeč. Jak se ti hraje teďka na smeči, protože si myslím, že dneska ti to šlo úplně výborně, kromě teda jiných zápasů samozřejmě i dneska. Výborně. Simonko, děkuji za pochvalu. Já samozřejmě jsem na liberu, mám odehrané nějaké sezony, takže jsem tam nějakým způsobem zvyklá hrát, ale na smeči jsem teďka v pokročilejším věku radši, takže mě to baví na smeči samozřejmě. Tam víc možností, jak přispět družstvu, takže na liberu je to černá práce a takže k tomu takhle přistupuju. Tak. Zraž jako víno a my máme radost, že se ti daří i na smeči. Jsem spokojený s tím, jak jsme k tomu zápasu přistoupili, že jsme se zvedli po tom středečním utkání, který jsme teda vyhráli, ale který se, jak jsme cítili, asi všichni se nám moc nepovedlo a tady jsme k tomu přistoupili opravdu zodpovědně, dobře jsme bránili, věděli jsme, že soupeř může být nebezpečný i přes ty zranění, který mají a takhle jsme odehráli vlastně v podstatě celý zápas, ustáli jsme to i ve třetím setu, kdy opravdu ponášli tvrdě servisem a z toho se zrodilo vítězství 3-0 a spokojenost. Gratuluju trenére a děkuji za rozhovor. Rádo se stalo.